aktuální počasí na Lise je nějaké takové, tak se tam jdu podívat. Zdarec, je 9:12 a já jsem se rozhodl, že se budu mrknout na Lisou. Asi to hodím trošičku v tempíčku, něco jako běh. A je tam inverze, tak doufám, že ještě zůstane ta inverze, než tam dojedu. 4 stupně, tak asi bude trošičku zima. Je 9:58 a začínám tady prvním kopečkem. Viděl jsem, že ještě je nahoře ta pěkná inverze pořád, tak doufám, že tam ještě bude. Nechci hned ze začátku běžet, ale možná to pak předám do běhu. Zatím si chci tak trošičku rozhýbat. Tak tady ten první kopeček, tak v pohodě, tady pěkně šance. Tak jsem zvědavý, za jak dlouho budu nahoře. Tak, už jsem v terénu. Už to není asfalt. Tak. Tepy už nabíhají. Tak to bude asi dobrý trénink dneska. I když mám teď už po sezóně, tak ono je i tak raz za čas dobrý si dát nějaký ten trénink na těch vyšších tepech. Trošku to tělo rozpumpovat, roztáhnout plíce. Ale dneska to dává. První stoupání za mnou, 2 kiláky 30, asi takových 300 výškových bych typoval. Teďkom takový přejezd, rovinka a pak to hlavní stoupání mám přede mnou. 3,5 kilometru, teďkom tady byla taková kilometr dlouhá rovinka a teďkom začne to poslední stoupání. Tak, ten stoupák, co jde vidět, ten vypadá přísně. Teď už jenom po asfaltce nahoru. Tohle je topka. Inverze vyšla parádně.
akce nakonec vyšla hodně dobře. Stihl jsem to, bál jsem se, že už nebude, ale bylo to parádní. Natočené videjka, fotečky mám. Pecka. A teď už jenom se běje dolů a do školy. No, trošku jsem to nevypočítal. A trošku jsem se tady rozplát. Tak už asi trošičku zpomalím. Bo teď, ty vole, to není moc příjemné. Docela jsem se tam fakt solidně rozštípal. A ty vole, teď jsem rád, že vůbec jdu. Jej. No, škoda. Tak ještě mi zbývají tak 4 kiláčky. Ale už nakonec dobrý. Po pádu jsem to nějak rozběhl a už je to dobrý. Ale jako těch prvních 5-4 minutky jsem tam jenom stál. Kurňa, celkem to bolelo. Ale dobrý. Jen odřený koleno, roztrhlé spodní prádlo. Ale tak pohoda. Tak ještě tak 3 kiláčky, možná 2,5. Tady ten závěrečný přeběh. Tak budu dávat pozor, ať se zase nerozštípu. Poslední seběh a už budu u auta. Tak já jdu to nahrát na stravu. Myslím si, že to bude po 2 hodinky, protože jsem tam měl ty pózičky, jak jsem spadl. A ještě nahoře, jak jsem si fotil fotečky a videjka. Jdu si dát teď tady regener a pofičím do školy. Hodinky mě píšou trénink efekt 3,8, což tak odpovídá. Ještě by to šlo dát rychleji, ale tak nechám si příště na to rezervu. Tady jsem si to trošku upravil, taková dírečka. Nevadí, to se zašije. Už to jede. Tak jo, mám to na stravě. Je to 13,43 km, 867 výcvičkových a je to pod 2 hodinky, hodina 57, takže paráda. Tak jo, tohle je vše. Já jedu domů a čus.